pocity byly úplně parádní. Dneska se mi to zadařilo pěkně. Jelo se mě dobře. Jako výborný závod. Technika nezlobila vůbec. Bylo krásný počasí, pěkně se jezlo. Nespadla jsem dneska vůbec žádný zatáčce. Dnešní pocit je dobrá, trať fajn, akorát to trošku klouzalo, ale ty podmínky jsou pro všechny stejný, takže jako spokojený. Souboje byly zajímavý, v podstatě v první rozjížďce jsem viděl většinu pádů, co byly přede mnou a souboje dobrý, no. Pocity mám dobré až na ten pád skoro v závere závodu. Išli sme s Vencom vedľa seba, narazil do mňa a potrhlo mi predné koleso a padol som. No základ je dobre odštartovať ako v prvom závode a keď sa mi podarí odštartovať opäť na prvom mieste, tak budem sa zase snažiť tam byť čo najdlhšie.
Tak dnešní závod byl velmi adrenalinový. Musím říct, že tam bylo spoustu soubojů, hlavně kluci jedou velmi dobře, takže myslím si, že je to velmi kvalitní závod. No, takový smíšený, protože jsem se dostal do konfliktu s mým soupeřem a on spadl, takže jsem z toho trošku takovej rozladěný, ale to jsou závody. Měl jsem prostě trošku míň agresivně do té zatáčky nalítnout. A když člověk dojde první, tak má perfektní pocit, ale tentokrát jsem z toho takový dobrý pocit neměl teda. Tak pocity mám smíšený, protože celý víkend jsme se trápili a nakonec druhé místo taky není zase tak špatný a uvidíme v dalších závodech. Výhra super, byl to boj, protože v prvním závodě jsem spadnul, takže jsem musel prostě druhým závodě vyhrát, abych byl první, ale nakonec se to povedlo a první místo dobrý, super.